Ty vole, já jsem dneska úplně unavený. Ty vole, to je strašný. Úplně všechno mě pálí. Ty vole, to je strašný. Ty vole, co to je? Kurva. Tak ten blbec si koupí chatu za moje prachy a myslí si, že mi zase vrátí blbec jeden, blbej. To pak se stane, když mu člověk počí peníze. Hajzl zasranej. Ještě, že jsem tady pozval toho Rytmusa. A nebo že... Hej, prosím tě, řekni, že jsi sem tady pozval toho Rytmusa. No jo, přidal. Pozval. Přijde zítra. Opravdu, já si mě prdel, kurva, to je jízda starýho. Tak to nachystáš. Jo, a musíš přikoupit i svíčky a pomony hlavně, jinak se nenažere. A nějaký to zlato pro něj. Dělej si prdel, kde já to vezmu? Myslíš, se brumbála. Třeba ti něco půjčí. Ty vole. Ale mě se neptej, já už nic nemám. To je pro tebe hračka, že jo? Bys se tam brumbála. Třeba ti půjčí nějaký peníze pro zlato, pro Rytmusa, bude tam i konce, bude tu i ego, budou tu všichni, bude tu prdel. Tak běž. Běž, upaluj. Káni. Pačoko, kde je profesor Brumba, s ním potřebuji mluvit. On odjel do Berlína na Enjoy. Dělej si prdel. Co se tady děje, kurva? Proč mi prostě, hajzle. Bude tam být, Rytmus tu bude mít zítra koncert. Bude tu i ego. Ty vole. Když tu nic je nachystaný. No právě, musíte něco sehnat. Já nemám prachy vůbec, kde jste na to přišli. Tyjo. No tak jste v prdeli, no. Musíte ty něco zařídit vy. Já peníze už nemám. Pane bože. Ten Hagrid se snad úplně zbláznil. Nejdřív si koupí chatu, pozve jsem Rytmusa na koncert a pak tohleto všechno. Kdo to bude všechno platit? Já teda nevím, já asi ne. Dobrý den, žáci. Co pak tady děláte? Já bych to rád věděl. Tak mi něco povězte. Ano, no víte, já jsem si ho honil. Ona má ptáka? To je nemožné. Nebo snad je? Co uděláme? Prohledáme Brumbálovou kancelář. Dnes večer. Tak nevyřídí ty prachy, ne? Jo. Musíš hlavně to čornout opatrně. Pokud teda je opravdu v Berlíně, já to přesně teda nevím, ale aspoň by to tak řekl. Budeš to muset zvládnout sám. Já počkám tady dole a budu dát ti pak echo. Jo? Vychči se! Tyjo, to je jak písnička v Harrym Potterovi. Tak opatrně. Brumbálku, kde máš svou peněženku? Brumbálku, jsi doma? Máš volnou peněženku. Tak kde máš peněženku? Si ji najdu. Hele, co tady děláš, ty hajzli? Ty mě chceš čornout, píčo, zmrde? Nechci tě čornout. Nechci. Opravdu? Víš to jistě? Víš to opravdu jistě, že mi nechceš čornout? Víš, kolik u sebe mám peněz? Nevím, 20 babek? Dělej si prdel? 300 milionů. Hej, ty se mnou nemluvíš? Haló, hej, ty se mnou nemluvíš? Tyjo, to je hezký ptáček. Kde tě Matěk? Ty vole.
Děláš prdel. Co tady děláš, ty hajzle? Píčo, mám si za tebe vytáhnu brokovicu, ale já to nebyl, opravdu, přísahám. Opravdu ne, já si to neudělám. A co tady děláte? A myslíš, že jste na Enjoyu? Nejsem, jsem odešel. Jak to? Už mě to tam nebavilo. Aha. Víš, Google si tam usral a všichni museli utíct. Takže to tam bylo na nic. Takže jsem odešel dřív. Ty jsi to pěkně teda domrbil. Víš, kolik bude stát oprava? No, teď zbývá nic jiného, než to svést na Ukrajince. Vidíš, už se zrodila další. Máš dneska šťastný den. Že ty jsi šlápl do hovna. Že je to tak? Ty můj malý klobásku. Dobrý den, já nesu slivovicu. V Rumbále, máte tu 8K televizi? Ne, máte ju nebo nemáte? Jde mi zkoč to Nintendo, hej! Nemám. Ukradli mi ji Ukrajinci. Takže nic nemám. Vážně děláš si prdel? Kurva. Aha. No, tak já se omlouvám. Já si ho vyzkouším k sobě. Počkej, kam jdeš? Tak nic. Počkejte, řekněte mi něco, co chceš říct. Něco o pouti? Nebo něco o tom Enjoy? Tak ti někdy něco povím, ale teď ne. Teď nemám na to náladu. No. Já radši nechci na sobě dět. Radši nic. Děláš dobře. Nazdar. Co dneska uděláme večer? Co budeme dělat? Stavíme se za Hagridem na kalbu. Třeba má rum. Nebo vodku. Pivo. Ty vole, proč by měl pivo? On má doma pivovár nebo co, kurva? Myslím, že si koupil nový. Možná. Ale pěkně si to tady vymodil, teda tu chatku. Už mi přišla ta televize? Halo? To jste vy od Asusu? A jo, to jste vy. Můžem dál? Jo, pojďte. Jezdím a pojďte radši dál. No tak pojďte, kurva. Ty vole. Co děláš, ty debile? Co ti je? Jsem trochu nervózní. Měl mi přijít televize. Aha. A jaká? 4K. Aha. A proč jsi si ji objednával? Teda z toho Elektra. Z toho... Chtěl jsem si zahrát hru. GTA 5, tak běžte. Schovejte se. Do toho koutu. To jste vy. Dobrý den. Vy jste přišli na pasbu. Může jo? Jo, pojďte. Ty vole. To je ten nový týpek ze školy. Dobrý den. Jsem mají hodně nový známý. A tohle je divná chatrč, ale nevadí. No jo, tohle nevadí, pojďte si sednout. Ne, my obstojíme, ale v pohodě. Prosím vás, zeptám se, už vám došla ta 4K televize? No víte, proč si to objednáváte, takové věci? Já jsem spokojený s HD televizí. Ale to já nechci, to je slabé, já potřebuju 4K. Je tu pasba? Můžu dál? Něco pro vás mám. Co máš pro mě? Mám pro tebe tady tyhle ty skurvený, zasraný. Tady si někdo usral. Ne. Mám tu pro vás nějaký špinavý, zasraný, skurvený, čínský, hnusný, blbý noviny. Pro vás. Přeštěte si, co se děje ve světě.
Dejte mi to. Tak si to přečtěte. Nebo na vás podám žalobu. Tyjo, tady to fakt nějak podivně smrdí. Pane, není tu náhodou nikdo? Tady nikdo není a teď vypálí ty zmrde. Nebo zvolám Poldy. Píčo, zmrde. Proč bys zvolal Poldy? Já jsem taky byl Polda. A rozhodně jsme nechodili až tak daleko. A já nikdy bych do této školy jako mladý nechodil. Byl jsem vyučený čišník. A to mi úplně stačilo. A pak jsem se najednou stal ředitelem školy. Podle všeho jsem byl opilý. To je vaše verze. Bylo jich určitě více. Jdu k Janovi Zelenkovi. Jdeme. No tak pojďte s náma, zvu vás na jedno. Tak aspoň na 2, já totiž vypiju víc. Mělo by to úplně stačit. No tak dobře. 2 piva neuškodí. Hej, oni nám zdrali, kurva. Teď nepůjdem nikam, kurva. Percy by možná něco u sebe měl. Nebo Wood. Víš co, budeme sledovat ty pavouky, třeba tam něco majou. Nemáš náhodou chlast? Pro nás? Prosím. Nemám pro vás chlast, tak vypadněte. Jestli do 2 hodin nevypadnete, vybuchne bomba. Tak tohle by mohl být konec našeho speciálu za 30 odběratelů. Já doufám, že se vám líbil a